večer. Nyní zahrajeme. A jsme rádi, že jste pořád. Prosím? Že jste co? Peňaženku. A to je Andrea. A ty jsi Ondráš. Tak zahrajeme, ne? Tak určitě. Chlapci se určitě připojí. Ať se nám všem v životě daří. To ještě nebude jedné. Ještě bych chtěl zarepovat. Každá strana popová písnička má to níž rep. A já chci repovat. Hned, teď. Oh yeah, yeah. Chtěl bych zarepovat o tom, že společenská situace je hodně špatná. Já jsem synek z ulice a vím, co nejlépe dostat lidem do palice. Proto dělám písničky popové, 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 popové. Oh yeah, aha. Měl jsem těžký život na sídlišti tady a taky tam v Praze, na jižním městě. Zatačky, taxíky, zbraně, nože, kudly a rybičky. Nikdy jsem nebral drogy, ale vím, jaké to je přesně, proto o tom píšu pesně. Yeah, oh yeah, yeah, everybody yeah. Jsem dusná, už chodím do posilovny a nikdo z vás, kdy tady není rovný. Jsem hodně velký king, jsem hodně velký king, dám na extempo drink. A když se nahoru někdo na mě zle podívá, tak jdu za ním a dám do držky, ať se už nedívá. Bo mám taky velkého psa, je to pitbull. A všechny ty gangsta rapy znám, protože jsme s chlapama malovali sklepy a taky jsme vybírali. Ale jsme
tady od toho, abychom hráli. My jsme totiž především folková kapela, myslím to upřímně, nejenom tak docela. Vy jste fajní lidi a teď pojďte s námi, pojďte s klid tady mezi námi, mezi námi. Při odchodu z Babylonu budete podepisovat smlouvu, že to, co se tady stalo, zůstane pouze mezi námi, protože jsme přeci jen víc přátelé než lidé.